Takže já vás tady vítám, jsme opět u hry OMSI, dvojka. Jedeme opět mapu německou, tu Bad Lomheim. Jedeme tentokrát se Solarisem. Jo, Solaris. Tak, já vám ukážu ho zvenčí. Kde vidíte Solaris, no. No, je to městský autobus, jezdí převážně v Německu, no, vy už ho znáte. Jel jsem s tím Dolní Kounice a různý takovýhle kidy. My si zapneme elektriku, jízdní řád zde máme. Máme vyjet 18.36 a jest hodin 18.31. Fajn. Takže co bych vám o tom autobusu řekl? Našel jsem tady taky dobrou vychytávku, myslím, že už ji znáte z Dolních Kounic, jak jsem s tím jel. Že tady to tlačítko, jako teďka zmáčknou, vidíte za chvilku. Tak... vám to udělá postřik okna, podívejte. Vidíte ty kapičky na tom okně? Je zřetelný záběr. No, a teď zapnu stěrač, aby mi to ty tu vodu vlastně sejmuli. Klasicky, že? Prosím, no. Jinak tady ještě tady to tlačítko, já vám to dal na to na detailní záběr. Ups, jo. Tady to tlačítko. Tady to. To slouží k tomu, že když dáte parkovací brzdu, tak já vám ukážu, co to dělá zvenčí, jo? Udělá to tohleto. Autobus se vám nakloní. Jo? A pak vám to zase zpátky nahodí do původní vejšky, jak jste si přáli, že jo? Tak. My můžeme teda vyrazit. Tak. Odbrzdíme. Takže. Happy New Year. Ne, já si srandu. Tak, necháme nastoupit lidi. Tak, já si ještě musím nastavit transparenty, že jo? Jsem taky vůl. Tudíž linka 701. Trasa 01. Takže. Zde vidíte, že už mi fungují normálně transparenty i vepředu. Vidíte? Tak. Necháme si lidi nastoupit. Tak. A počkáme si, až bude 36. No už je, tak můžeme vyrazit. Jak jsem říkal, jedem se Solarisem. Opět mám Bad Lomheim. A tam máme nějakýho... civilistu, necháme ho projet. Radši, aby zase nedošlo k dopravní nehodě. Nebo jak říká můj kamarád, dopravní jahodě. Tak. Jedem. Tak. Jinak ještě můžete očekávat jeho s Karosou. Akorát ne 954, ne 952, nebo tak něco. Tak. Otevřeme paní vrata. Tak, my vyrazíme dál. Jo, tahle ta mapa mě taky baví. Není moc náročná na hardware, ten autobus taky není náročný, takže... Počítejte s tím, že tohle video bude hodně plynulé, jo.
Dobrý, nikdo nikde. No, dobrý, tady taky nikdo, tak až se natáčet autobus, tak. Ale tady máme hodně lidí. No. Tak. Halo. Dobrý, no. Halo, guten Tag. No i když vlastně tady se vlastně mluví německy, tak spíš budu zdravit německy než česky. Tak. Dobrý. Nikdo nejede, jede. Tak, my jedeme dál. No, tady vidíte dvojčata, jak jdou vedle sebe. No. Tak, my zabrzdíme, uvidíme, kam pojede tady ten. Pouští nás, nebo? Dobrý. No, počkáme, jestli tady ten autobus se rozjíždí celkem pomalu. Tak si počkáme. Dobrý, pouštěde. Víte, že se rozjíždí hodně pomaličku. Tak, tady není důvod nějak moc šlapat na plyn, jelikož vám to stejně bude k prdu. Tak. No. Pustíme tady ten autobus, jelikož abych se pak neprotáhnul. No, uvidíme, jestli tady nás budou pouštět. No, to bych mohl vytočit ještě snad, ne. Jo, no do prdele. To bylo jen tak, tak. Dámy a pánové. Tak pojedeš, nebo tady budu čekat na válku koček. Ergot. Tak jeď, ne. Ach jo. Umělá inteligence aut, on si to je fakt na prd. No, jde. Takže, fajn, to jsme dali. No, mohl jsem, jestli vám to teďka nějak osilnilo obraz, jelikož já tady nemám tu, jak to jmenuje, tu záplatu na to, aby mi nesvítilo do toho, že jo. Do skel. Nebo jo? Ale jo, mám. Přece jenom. Tak. Zavřem dveře. Vyjedem dál. Zelená. Co nám akorát tak vyplácí. 30 FPS, tak je to pohoda. Pohodička. No. Jinak natáčení sanitky prostě bude pozastaveno, dokud se nám neudělá to překvapení, co chystáme. Tak se můžete těšit na pár nových věcí a změn, co na stranu seriálu. Takže máte se na co těšit, dámy a pánové. Takže tady zastavíme až. Necháme nastoupit lidi. Kaš. Někdo bude na stopovače vystupovat. Dobrý. Tak. Fajn. No. Kolona pěkná teda. Dámy a pánové. Já se aspoň upravím tu roletu. Tak. Já se otevřu okno, jelikož mi je vedro. Tak. Tady vidíte ještě peníze, vám ukážu. Jo, tady. Tak. Opak. No já se jim tam radši do toho spát nebudu, jelikož... pak by zase došlo k dopravní nehodě. Pustíte mě někdo, nebo mám jet? No já ho
radši pustím. Netrup. Erste Stunde Fahrschule ist ja nichts dagegen. Ježišmarja, vole, jedu. No, nějak jsem se probrat prostě musel. Jako abych tam čekal, já nevím, půl hodiny, než by to. Než bych vůbec vyjel, tak jako to fakt nemá cenu. To bych tady byl ještě zítra, já bych se rád vyspal. Tak jedem, no. Zůru do další vesnice. S tím autobusem jezdím rád, dobře se ovládá, není tak moc náročný, neseká se to. Jako mě se to neseká mimo natáčení, žádný autobus, to ne. Jinak jsem zkoušel natočit mapu Štětín, projekt Štětín 4.0, nebo jak se to jmenuje, no. Ale to se mi sekalo, i když jsem nebyl v režimu natáčení. To samý v natáčení, to se seklo ještě víc, takže jsem nemohl jít s žádným autobusem. Skákalo to. No kámoš, pokaždý, když se mě zeptá ve škole, jestli nějaký autobus skákal, takže vždycky mu to nějak ukazuju a ten tam se tam chlámá smíchy. Tak no, prostě od první třídy jsem takový pomyt. Všichni mi říkají, že jsem mám prostě vykašlat na záchranku a mám jít na komika. Nebo do divadla, na herce nebo tak něco. Ale co, já prostě od malička se zajímám o mne a komu se to nelíbí, tak ať mi prdel políbí. Je mi to jedno, kdo se na mě kouká. Jestli se na mě kouká kamarádová holka, která nesnáší zkouští slova, tak je mi to fakt někde. Je mi to fakt někde. No já to řeknu takhle, je mi to uprdel. No, já se nebudu tady rozčilovat a rozptilovat, ať to neposerem. A my jedeme dál. Teďka jsme, jo, vím, kde jsme. Jdeme do ty druhé vesnice, no, my už tam jsme, tak asi bude všechno zpoštěvovat. Teďka budeme zatáčet do Prava. Tak, to jsme zvládli hladce. Jak vidíte, mapu jezdím už na zpaměť. Nikdy se nepoužil tu navigaci u žádné mapy, ale pražský mod, který mám tady mapu Prahu, tak s tím bych mohl jet, tu mapu bych mohl jet taky, ale to bych se tu mapu nejdřív musel naučit, že jo. Já sice jsem zkoušel jet jednou Prahu, ale tam je tolik odboček, že já jsem měl v tom absolutní guláš. S kredlíkem. Takže jo, úplný guláš. Dobrý, tak kdo už nevystupuje. Fajn. Tam by se hodila celkem dobrá písnička, ale já ji sem dávat nebudu, jelikož by mi to zase YouTube zablokoval, jako v Sanice 2, teda hovno Sanice 2, v Sanice 3. 17. dílu, jak jsem tam chtěl dát Titanic, přesto YouTube je plnej tý písničky My Heart Will Go On, tak jako nechám, proč to zablokovali mě a nezablokovali to ostatním. Když se podíváte na YouTube a napíšete si tam Titanic My Heart Will Go On, tak se podívejte, kolik tam je těch věcí ohledně tý písničky a ještě tam ta písnička je celá nahraná a není to video zablokovaný. Podívejte se, já jsem tu písničku dal, ještě jsem to dal potichu jak kreten, ještě jsem to dal, když Josef Neliba mluvil, nebo Ivan, no.
A i tak to zablokovali. Což nechápu. Když to je plný YouTube té písničky. No to je jedno, to je prostě kámen úrazu YouTube. No co, stane se. Tak, opatrně, opatrně, vytoč to, vytoč to, vytoč to, dobrý. Ale ten autobus je celkem malej, ale jak vidíte, pomalu jsem mu, strašně pomalu jsem mu zatáč, jako obrací ten volant. A dobře to zastavuje, má to dobrý brzdy. Lepší než u té domů a soru, to uznávám. Fajn, člověk vystoupil, zapíská. Dobrý, nikdo nejede, my jedeme dál. Jedeme do další vesničky. No jinak pak mi někdo psal do soukromých zpráv, že chce, abych jel tuto tu mapu příště obráceně, jakože z toho teďka kam pojedeme, tak tam teď mám prejet. No, tak já mu teda příště, příště videu já mu vyhovím, ale ještě si promyslím vůbec, jakým autobusem pojedu. To se ještě hodně projdu hlavou. Zkoušel jsem karosu, hodně starou, ale můžu ji zkusit znovu, jestli tady náhodou nebude blbnout. Kdyby neblbnul už na dolních pounicích, tak myslím si dolní pounice. Tak. Teďka... Jo, kukuli. No i když tady žádná jiná cesta není, to nebudu brát po právě. Zpífala. Znáte to, ne? Takže čupneme si roletku. Tak mi hodně fanoušků mi psalo, že chtěj, abych natáčel ještě z GTA 5. Jo, tak můžu to zkusit, že jo. Bez toho, bez pochyby, já to můžu zkusit. Jenom až to tady pan kolega vyzkouší na tom stejném notebooku, tady my máme stejné notebooky. Když máme stejné notebooky, tak to můžeme odzkoušet navzájem. Tak můžeme to odzkoušet navzájem. Pardon, že se furt opakuju, já nevím, co melu dneska. No. Ale počítejte s tím, že to i tak mírně se to bude trošku sekat, jelikož už to chce, na to hra už je kvat jádro, že to chce už prostě na čtyřjádrový procík, že jo. Což já mám, ale nevím, jak to bude s grafikou, že jo. Můžu to zkusit, neříkám, že to neskusím, zkusím to určitě. Tak do... Pak všechno bude vystupovat. Všechny na autobus, ne, dobrý. Naštěstí, ne všechny. Tak, my jdeme dále. Teď zahneme doprava. Dobrý. Rychle to zahneme, ať nenabouráme do auta. Dobrý, dobrý, to jsme zvládli. Ale vidíte, prostě ten volant se otáčí strašně pomalu. U sorky bych to vytočil v pohodě, ale jak vidíte, tady to je, tady to je hodně pomalý, ten volant. Tak. Tady to je až moc pomalý na můj vkus. Ale co, stane se. Ale nebyla ani jedna dopravní nehoda. Říkám, ani jedna. Což je velký plus, jak pro mě, tak pro vás. Taky pro moje cestující, který vezu poslední tři nebo dva. Tak,
pomaličku, ale jistě se blížíme k cíli. Tak, teďka jo, tady je to zastávka. Ne, AIDS to není ani rakovina, kdyby můžete, víte co. Tak. Dobrý. Teď jsme vystoupili. No, jednou to jede, tak mu dám přednost. No co to jako kurva, co to jako je tohleto, fakt že no. Jedem dál. Jo, teď jedem dál. Takže dámy a pánové, my jedem dál. Omlouvám se za menší střih, tady jsem musel něco ještě pořešit doma. Tak my jdeme dále. Dobrý, tak ten mě pouští, fajn. Takže jde tudy. Dobrý, to už máme. To už dáme. Tady je fotka, tam máme. Tak, tady točíme doprava a jsme na konečný. Takže teďka semka, no bachle, tady to úplně sejmeme. Tak, tady, takhle to uděláme pomaličku, hezky v pítku. Není kam spěchat. No, tak to si najedeme. Tak. Dáme roletku nahoru. Tak. Dávě motor. Teď mě mnohem lépe uslyšíte. I lépe uvidíte. Já si vypnu transparenty. Tudíž. Takhle. Dobrý, takže to by mohlo být pro tohle. Moment, jsem to snad vypínal. Dobrý. Tak, tohle to by mohlo být pro tohle to video všecko. Já se s váma loučím a někdy u OMSI znova ahoj.